Ahoj, já vás vítám u dalšího videa z Diabla 4. V dnešním videu si ukážeme, kde a jak se dají sehnat všechny koně, všechny zbroje na koně a všechny trofeje na koně. Pochopitelně tenhle ten seznam se bude v budoucnosti rozšiřovat, takže si možná někdy natočíme nějaké další video. Tenhle ten seznam, který tady mám, se týká hlavně první sezóny, když Diablo začíná. No a teďka už bez dalšího kecání, pojďme rovnou na věc. Všechny kategorie, které budeme dneska probírat, jsem rozdělil do podkategorií, takže například koně jsou rozdělené podle třeba toho, jestli stojí nějaké peníze, nebo se dají sehnat v nějakém regionu. U každého koně je navíc napsáno jméno a taky nějaké upřesnění, pokud je to potřeba, kde se třeba sehnává, kolik stojí peněz, anebo například tady u těchto oblastních koní to je vždycky náhodně třeba z Monster nebo z Beden. My si všechny ty kategorie projdeme a samozřejmě, pokud jste členem tohoto kanálu a máte předplatný, tak už máte všechny tyhle ty infografiky dávno na našem Discordu, kde si je můžete i vytisknout. Pojďme na ty placené mounty. Prvního tady máme Endurance mounta za 16 amerických dolarů. Za mě je tenhle ten mount jeden z nejhezčích, který ve hře aktuálně je, protože je takový hodně individuální, má takovou prodlouženou pusu, jak vidíte, prostě takovou prohnilou, zároveň očičko jiný bílý, velice zajímavý mount, jeden z mála, který je trošičku jiný a přijde mi, že má i takový možná trošku hubenější nohy, možná se mi to zdá. Potom tady máme Ingota za stejnou cenu, rozhodně bych si nic takového nekoupil, je to obyčejný hnědák, který se dá sehnat i zadarmo ve hře, takže tohle to bych úplně nedoporučil. Potom tady máme Liad's Ice Howl. Tenhle ten mount je trošku zajímavější, má zajímavější hřivu, ale je to jenom kopie mounta, který je zdarma ve hře a je jakoby černý. Tenhle ten je jakoby, dá se říct, takový šedák, nebo jak se tomu říká. Takže upřímně, pokud vyloženě se vám nelíbí ta kombinace takové šedé barvy a těch korálků, tak můžete sehnat úplně stejný mounta zadarmo. Potom tady máme Temptation mounta z Deluxe nebo z Ultimate Edice. Tyhle ty mounty se dají pořád, myslím sehnat, že si pořád můžete jakoby dokoupit tu ultimátní edici, pokud se nepletu. Nicméně za mě tenhle ten mount nevypadá úplně moc dobře v kombinaci s nějakýma trofejema a zbrojema. Nevím, čím to je, jenom se mi to možná zdá, ale ani ho moc nevídám, že by ho lidi používali. Je takový trošičku divný, na druhou stranu aspoň je jiný než ty všichni hnědáci a šedáci, kterých tam ještě dneska uvidíme hromadu. Potom tady máme Trion Chargera, ten se mi už líbí celkem víc, protože má na sobě vyryté runy Trionu, což je vlastně takový kultistický záporný kult, který opravdu jde hodně dobře do toho lorečka, takového toho temného světa, takže tenhle ten mount je za mě velice pěkný, ale stojí 15 amerických dolarů. Potom tady máme Lightbearer, který byl za předobjednávku Diabla 4, takže se už asi podle mě nedá sehnat, nicméně tenhle ten měl naopak zase na sobě vypálenou značku katedrály světla, která zase symbolizuje tu světlou stránku v tom světě a tak dále, takže tenhle ten mount je velice pěkný, já ho osobně mám, používám ho téměř jako pořád, protože se opravdu hodí ke všem zbrojím, vypadá ve všem dobře a i když na něm nemáte třeba zrovna trofej, tak tam krásně vystupuje ta značka toho té katedrály světla. Potom tam máme Primal Instinct a ten taky už asi nejde sehnat, protože to bylo v rámci akce na Twitchi, možná se ta akce bude někdy opakovat, nicméně to bylo za dvě předplatné u vybraných vlastně streamerů, který byli v nějakém seznamu, takže když jste vlastně jim darovali dvě předplatné, tak jste dostali automaticky toho mounta, pokud jste měli propojované účty. Tenhle ten mount je docela zajímavý, krom toho, že je pěkný a vypadá docela podobně jako třeba ten Trion's Charger, tak je dobrý i v tom, že on je mnohem větší než ty ostatní mounty a je to opravdu znatelný, takže pokud máte třeba nějakou postavu jako druida nebo něco podobného, tak na něm vlastně tenhle ten mount vypadá mnohem lépe, než třeba kdyby ten druid seděl na nějakém menším koni. Teď se pojďme podívat na další kategorii. Máme tady vlastně regiony, ty projedu velice rychle. Z regionu to může padat buď toho zabíjením monster, otevíráním truhel, nebo děláním nějakých eventů a tak dále v těch jednotlivých oblastech. Tohle je poměrně jednoduchý seznam. Ve Fractured Peaks máme Bělouše, takže tam máme obyčejného Pale Bělouše a potom tam máme takového trošičku došeda Taiga Roana. Nejsou ničím zajímavý, oba dva jsou v podstatě takový Bělouši. A potom tam máme Skosgilen, ty jsou naopak zase poměrně zajímavý, protože jsou oba dva takový pihatí, nebo jak bych to popsal, mají prostě na sobě více barev. A tohle je Granite Coat, což už jakoby napovídá, že to je takový štěrkový prostě kůň. A potom tady máme tohleto Spotted Shell Coat, což je taky víceméně hodně podobné, akorát je to méně výrazné to puntíkování.
Jak říkám, tyhle ty mounty dají se sehnat jenom zabijení monstra a tak dále. Potom tady máme dry steps, ty jsou za mě velice, velice pěkný, osobně se tam chci do těch oblastí, do toho regionu dry steps vydat, protože oba dva tyhle ty mounty vypadají tak nějakým způsobem exoticky, asi nejlépe z těch zdarma mountů, který se dají sehnat tím dropem. Vidíte, že třeba konkrétně tenhle ten stripped stepe vypadá opravdu jak nějaká zebra a myslím si, že bude vypadat výborně v nějaké kombinaci s nějakým armorem, například třeba s armorem, který si ukážeme, nebo ze zbrojí, kdybych to měl říkat česky, které si ukážeme z bossů, které se dají dropnout. Potom tady máme Kyrgyzstánskou oblast, tady máme The Blood Bay a Buckings Bay, jsou to opravdu takový hnědáci, tady zase asi není úplně moc co vymýšlet, podobně jak v tom Fractured Peaks, prostě tam jsou bílí, tady jsou takový hněčí, takže je to víceméně na stejné brdo. Potom tady máme Havezar a ti jsou trošku zajímavější, oni jsou tak dočerna, ale spíše mají tu srst, dá se říct, takovou chlupatější, ono to na těch obrázcích není úplně vidět, ale já bohužel ty koně nemám ve stáji zatím, takže vám je nemůžu ukázat nějaké větší kvalitě. Nicméně tyhle ty koně jsou tak jakoby hněčí, černější, mají srst opravdu ne takovou hladkou, ale spíš takovou neudržovanou, protože jsou to jakoby močální koně, protože ta oblast je prostě plná močálů a bažin. Oni se tak i jmenují nakonec, jsou to Marsh Roan a Marshback a zároveň mají takové neupravené hřívy, takové neučesané, takže tohle to se mi na těch koních taky velice líbí a myslím si, že budou vypadat taky velice dobře s nějakou výraznou zbrojí a pro nějakou větší postavu. Potom tady máme jednoho koně, který může padnout z Loot Goblina. A tohle z toho koně bych taky moc chtěl, protože to je velice podobný k tomu zombie koni, který jsme si ukazovali z obchodu. Vidíte, že to je ještě takový víc výraznější, že tady mu chybí téměř celý ten čumák. A ta kvalita je tady trošku horší, za to se omlouvám. Nicméně tenhle ten může padnout z obyčejných Loot Goblinů. Takže Loot Goblini se opravdu vyplatí i z tohoto hlediska, že z nich může padnout tenhle ten Decaying Mount, který je za mě velice, velice zajímavý. Potom tady máme kategorii jiné a tady jsem zařadil všechny různý koně, který se získávají nějakým jiným prostředkem. Konkrétně třeba Bloody Liquid se dá sehnat za zabití Lilith, takže stačí, když Lilith porazíte ne tu kampaňovou, ale tu na levelu 100 a potom tohohle z toho mounta získáte. Není to zrovna úplně jednoduchý vlastně challenge, nevím, jestli to v sezóně bude taky tenhle ten mount nebo tam dají nějakého jiného. Nicméně o nic nepřijdete, když tohohle toho mounta nebudete mít, není moc hezký upřímně ve hře. Pokud nehrajete fakt na nějaký ultra detaily, tak ten mount prostě vypadá jenom jak divný růžový kůň, takže vůbec nepřicházíte o nic navíc. To stejné má prakticky Bloody Mount, který ho můžete koupit v PvP obchodě za 100 000 Red Dustů, toho červeného prachu za zabíjení v podstatě hráčů v PvP oblasti a monster a tak dále. Opravdu tenhle ten mount i tenhle ten z té Lilith vypadají otřesně v té hře. Já teda tu hru nenám úplně na nejvyšší detaily, ale oba dva vypadají prostě jako takový růžový bylouši. Ani tam není kloudně vidět ta textura, je to prostě z té dálky, jak se na to člověk jako dívá, tak ta krev tak jako splyne na tom a nevypadá to vůbec dobře. Je to strašně odfláknutý na to, že ty oba dva ty mounty jsou celkem jakoby těžký sehnat. Samozřejmě ten PvP se dá sehnat jako mnohem snadněji, ale myslím si, že tady by to chtělo mnohem, mnohem více práce na těch mountech. Potom tady máme tyhle ty dva mounty, Grizzly Calico a Plains Yearling. A není známé zatím, kde padají, není k ním ani celý model, protože nikdo nikdy neviděl ve stáji, takže bohužel tady si nemůžeme ani ukázat, jak ty mounty vypadají. Tenhle ten vypadá jak trošku tak jako zebrovaně, spekuluje se, že by mohl padat někde třeba v oblasti těch steps, dry steps nebo tak podobně, ale vůbec to není jakoby vlastně potvrzené. Potom tady máme další dva mounty, ty se dají sehnat normálně za jakoby obyčejné goldy ve stájích, tenhle ten stojí 20 000 goldů a tenhle ten taky myslím, teď si nejsem jistý, jestli náhodou ten druhý nestojí 40, když tak mě opravte do komentářů. Nicméně oba dva jsou takový obyčejní, prostě šedák a nějaký hnědák, takže to se dá sehnat zadarmo úplně hnedka na začátku, když si otevřete mounta. Potom tady máme Old Nell, tu dostanete automaticky právě v tu chvíli, kdy si toho mounta otevřete, hnedka když vlastně projdete na začátek čtvrtého aktu v kampani, tak potom se vám otevře quest ve Fractured Peaks, který vás tam pošle a tam u jednoho NPCčka dostanete automaticky tuhle tu Old Nell. A potom je tady tenhle ten Spectral Charger, opět jeden z velice krásných koní, jeden z mých oblíbených, který ho používám občas, dá se sehnat z Legion eventu, takže pokud nevíte, každou půl hodinu se vám na mapě objeví taková kulatá značka s takovým jakoby probodnutím nahoře, je na to i spousta stránek, máme to i na
Discordu přímo tracker, kde se na to můžete dívat, kdy to bude. A tam máte šanci, že vám právě z toho eventu spadne tenhle ten Spectral Charger. Je velice pěkný, vypadá velice dobře i s různýma zbrojema, takže doporučuji. A poslední kategorií na koně jsou koně, které můžou padnout libovolně kdekoliv ve světě, například třeba z dungeonu, a hodně často právě z Nightmare dungeonu mi tyhle ty koně padají. Například tenhle stan Brigands mi padl, vidíte, že vypadá úplně stejně jak tam ten kůň z toho obchodu. Já vám to ještě znova vlastně ukážu. Vidíte, že tady je ten za 7 amerických dolarů. Jo, úplně stejný, jenom šedej. A tady máte úplně toho stejného, jenom černýho nebo takového černějšího zadarmo normálně z dungeonu, takže tam to si vůbec nemá cenu kupovat. Potom tady máme koně z Kaldea. Tohle je taky kůň, který může spadnout z Nightmare Dungeonu, já ho mám asi 4x, padá úplně strašně moc na těch vysokých Nightmarech, budete ho mít každý třetí dungeon, už ho ani nebudete sbírat, takže tohle z toho koně taky seženete velice jednoduše. Kavalír, ten mi bohužel nespadl, ale myslím si, že bude taky velice pěkný a mám ještě takový podezření, že bude jeden z těch koní, který jsou jakoby vyšší, podobně jako ten Twitch, protože tak prostě vypadá z těch náhledových obrázků, má takový delší krk, mi přijde, když si to porovnáte s jinýma těma koněma, takže na tohle toho mám. To se velice těším, doufám, že mi padne, zatím mi nepadl, můžete mi napsat do komentářů, jestli někomu z vás jo. Potom tady máme Trepra, to je taky obyčejný šedák, taky může padnout, Seal Brown, taky nějaký zase hnědák a tady tenhle ten Executioner, který je opravdu zase jenom šedák, ale tenhle ten je zajímavý v tom, že má vlastně v těch vlasech řetězy. A tady se zase spekuluje, jestli tenhle ten mount by nemohl třeba v Nightmarech padat z Butchera nebo z něčeho podobného, nicméně prostě padá někde libovolně ve světě, není úplně specificky spekulováno kde, ale myslím si, že bude taky zajímavý a pěkný, protože má aspoň nějakou takovou zajímavější hřivu než ty ostatní koně. Co se týká jednotlivých zbrojí na ty mounty, tak těch je opravdu ještě víc než těch mountů. Máme tady zase nějaké, které se dají sehnat přímo v obchodě, takže například tenhle ten takový modrý s takovým přehozem za 10 amerických dolarů, Transformation Drape, potom tady máme Caparison of Fate, ten byl za předobjednávku, je to opravdu k tomu mountovi, který byl ten Lightbearer, zase má na sobě ty symboly v podstatě té katedrály světla. Potom tady máme Hellborn Carapace, ten byl taky za předobjednávku, že ten zase už nejde sehnat. Dále tady máme Bloodmare, ten je za 10 amerických dolarů, Bone Mail za 8, ten vypadá taky pěkně, dá se sehnat aktuálně, myslím, i dokonce v obchodě a má na sobě takový kosti a různý lepky, takže to je hodně pěkný. Equine Veil za 12 amerických dolarů, Fateless za 15 amerických dolarů, Iron Silis za 16 amerických dolarů, taky jde zrovna koupit, Keras Bullion za 16 amerických dolarů a Scales of the Dead Sea za 8 amerických dolarů. Tady u tohohle z toho mounta si prosím vás dávejte pozor, je to strašný skem, protože já jsem si to koupil, má na sobě takový řasy, vypadá docela pěkně, jenomže toho mounta dávají zdarma v rámci Twitch předplatného nebo Amazon předplatného, když si koupíte vlastně Twitch Prime, nebo jak se to jmenuje ta služba. Takže já toho mám teďka dvakrát a vlastně to nemůžu ani nikomu dát, protože to je vázaný přímo na účet, takže je to úplně strašně hloupě udělaný a vy v podstatě přijdete automaticky o celou cenu toho balíčku Dead Sea, protože v tom jsou ještě trofeje a možná ještě něco dalšího a vy vlastně za to zaplatíte úplně zbytečně. Potom tady máme kategorii jiné, tady se dá sehnat tenhle ten velice zajímavý takový modrej armor na koně. Musíte mít všechny postavy na hardcore na 50. levelu, jo, abyste ho měli, je to horadrický jakoby armor, horadrická zbroj, takže velice jakoby tematická, pěkná, ale jak říkám, všechny postavy musíte mít na 50. Není jasné, jestli musí být živý, nebo jestli tam musíte dostat a potom klidně s ním můžete zemřít, ale takhle to tam je napsané aspoň na netu, co jsem našel. Potom je tady ten Lamplighter, tady musíte dokončit jakýkoliv Nightmare Dungeon v partě, takže tohle z toho by mělo být poměrně jednoduše sehnatelný. Dále tady máme, abyste prozkoumali celou oblast v Estuaru, opět zase mount, který se dá sehnat velice snadno tím, že prozkoumáte tu estuarskou oblast. Brigandine Barding, ten je za poražení Crusaders Cathedral Dungeonu, takže taky se dá velice jednoduše sehnat a navíc je to jeden z mých velice oblíbených armorů, který se dá sehnat taky velice rychle a vypadá strašně dobře na všech koních, takže tenhle ten Brigandine Barding vám vřele doporučuju, protože to je jeden z mála armorů, který zakrývá toho koně a dává vám nějaký pocit, že na něm máte nějakou zbroj. Potom tady máme tenhle ten Elder Druid Barding, ten padá z Tree of Whispers, takže pokud dokončujete ty úkoly a potom si chodíte pro ty kešky, tak vám tam může padnout v rámci těch odměn a stejný přístup má i tenhle ten Barding of the Sightless Eye, který vám taky může spadnout právě z toho Tree of Whispers.
Máme tady ale i několik armorů nebo zbrojí, které můžou padat rovnou vlastně z monster, z beden, z eventů v těch jednotlivých oblastech. Takže konkrétně v Havezaru je to tenhle ten Havezar Barding a Havezar Tak. Jsou to v podstatě varianty úplně toho stejného, stejný zbroje na toho mounta. Nicméně vždycky je jakoby jedna varianta s helmou na toho mounta a jedna bez helmy. Padá to zvlášť, takže vám to vlastně musí padnout jakoby oboje. Stejný případ má vlastně Kyjistan, kde si můžete podívat, že tady je Kyjistan Barding a Kyjistan Tech. Potom je tady Pale Barding a Pale Tech, který jsou vlastně z oblasti Fractured Peaks. A potom tady máte ještě nějaký další oblasti, jako je Skosglen a Skosglen Tech. Tyhle ty jsou taky velice pěkný, tyhle ty mounti ze Skosglenu vypadají právě jako takový ti mounti s těma rohama, jak to vlastně vypadá, jak nějaký ten sop, nebo co to je, nebo ten los. Takže to je přesně tenhle ten armor, který vám může padnout jakkoliv z té oblasti Skosglen. Dále tady máme tyhle ty zbroje pro vlastně dry steps, takže tyhle ty jsou zase takový trošičku vypadá jak nějaký velbloudský zbroje, nevím úplně proč, to by se hodilo spíše do Kyjistánu, nicméně už to tak je. No a posledním, který se dá sehnat, je tenhle ten traveling merchant, který má ještě takovou podmínku navíc, že musíte být minimálně 35. level a potom vám může padnout z Kyjistánu. Další kategorie jsou zbroje, které se dají získat z bossů. Tady konkrétně máme Ashava Barding z Ashavy. Velice pěkná zbroj, která tam padá. Mně nepadla, ale potkal jsem několik lidí na vlastně jakoby ve světě, který s tím jeli. A ten mount je takový mohutný, vypadá moc, moc dobře, protože je to hodně takový jako 3D ta zbroj a hodně jako zasahuje do prostoru, takže tohle je jedna z nejhezčích zbrojí, která je asi ve hře. Stejný způsob je tenhle ten Treasure Beast Barding, který padá zase z toho bosse Avarise a musíte na něm být 35. level aspoň, takže to je jenom takový upozornění, aby vám to mohlo padnout. Tenhle ten mount má zase takový zatočený zlatý rohy a je celkem jakoby takový zlatý, taky hodně takový mohutnej, takže opět jakoby doporučuji tyhle ty bosse dělat už jenom kvůli tomu, že vám tam ty mounti můžou popadat. Potom tady máme jednoho mounta, který může padnout přímo z Treasure Goblina a je to tenhle ten Barding of Mount Areat. Taky v betě padal celkem hodně často a má takhle vlastně pod tou hlavou takový dva rohy jako nějaký mamut nebo něco podobného, takže hodně zajímavý armor. Dále jsou tady ještě nějaký další mounti, který zatím nevíme, kde padají. Je tady například tenhle ten Barding of Elemental Fury. Opět není zřejmý, kde tenhle ten Barding padá, jako spekuluje se různé věci, jako boss, jako ten poslední boss a tak dále, ale zatím to není úplně jasný. Barding of Ratma taky není jasný, z čeho padá tenhle ten armor. Potom tady máme Lorat's Barding, taky nevíme, jestli to třeba není z nějakého questu, jako nějaká náhodná šance, který má takový hodně vysoký sedlo, na kterým asi sedí ten člověk nějak divně nahoře nebo něco podobného. A potom tady máte třeba tuhle tu Old Blanket, což je v podstatě jenom kuň, který má přes sebe hozenou deku, nebo jakoby to, ta zbroj na toho koně je ta deka. Potom tady máte ještě tenhle ten Phantom Barding a ten taky opět není zřejmý, z čeho padá. Poslední kategorii, který tady máme dvě, je tato kategorie, která je ze stájí Store de Sale. Tady se dá koupit za 2 705 000 goldů tenhle ten obyčejný armor, obyčejná zbroj. Je to takový kožený sedlo opět, takže zase není úplně moc co stát. Navíc pokud jste si to koupili za víc goldů ještě předtím, než se na tohle video díváte, tak to bylo kvůli tomu, že tam byl bug a ta cena se škálovala pomocí vašeho levelu, což už je opravený. Potom tady máme nějaký bardingy vlastně z PvPčka, takže tady je tenhle ten jakoby temný rytíř, který je takový fialový a asi je určený pro nějakého barbara. Potom tady máme Bloody Warlord a taky vypadá velice pěkně. Vidíte, že tady jsou i ty ceny, tady je třeba 85 tisíc, tady je 40 tisíc, tady máme pro Assassina za 40 tisíc. A tady máme pro Wizarda taky za 40 tisíc a potom tady poslední nějaký Demonic Warlord a taky za 85 tisíc. Všechny tyhle ty vlastně zbroje z toho PvPčka vypadají velice pěkně a rozhodně se vyplatí mnohem víc do nich investovat, než do toho mounta, který tam je za těch 100 tisíc. Takže pokud si šetříte, tak si raději kupte všechny tyhle ty vlastně zbroje. Tou poslední kategorii, kterou tady máme, jsou trofeje. Těch trofejí je opravdu hodně, my si to tady projdeme, nemáme to rozřazený podle kategorií, protože těch trofejí je tady asi 40 nebo něco podobného a ani by to úplně moc nešlo, takže jsem vám tady ke všemu vlastně vypsal, jak se to dá sehnat. Takže vidíte, že tady máme tuhle tu červenou lepku, zabij všechny tři worldbosse, velice jednoduchý a velice hezká ta lepka, doporučuju a je i taková docela mohutná, takže na mountovi vypadá dobře. Potom tady máme tenhle ten Elemental Heart, zabij všechny raritní
elitky. Máme na to video, pokud nevíte, o čem mluvím, tak jsou speciální elitky, jich asi 21, který musíte zabít, padají z nich speciální předměty rarový a když je zabijete, tak dostanete tohle z toho srdce. To srdce vypadá hrozně hnusně, takže není o co stát. Potom tady máme tenhle ten Gruesome Banner, to je za 100 kg v PvPčku, taky se dá velice snadno získat, pokud máte třeba partičku, tak chvilku jeden večer po expit PvPčku a dostanete hnedka tenhle ten banner. Je to velice pěkný, protože vedle toho mounta najednou vlaje taková vlajka na stožáru, je to hodně jako vyvýšený nad tu postavu, vypadá to docela dobře. Potom tady máme Horadric Tome, který používám já osobně na svém mountovi. Je to za 300 World Eventů, takže se dá taky sehnat poměrně brzo ve hře a vypadá velmi pěkně. Není to takhle růžový, je to hnědý, nevím proč ten model tady mají na internetu růžový. Potom tady máme Iron Reliquiary, aby jsme vlastně splnili 100 Paragon Pointů, takže to je taky velice jednoduše sehnatelný, 100 Paragon Pointů máte během pár levelů. A dále tady máme Lamplighter's Lantern Staff, to je za zabití Echo of Lilith Hardcore, takže tu Lilith na 100 level a dostanete za ní takovouhle vlastně jakoby lampu, která jakoby nevypadá úplně nejhůř, jenomže asi tuhle tu lampu v současné chvíli mají jenom tak jako jednotky lidí, možná 2, možná 10, nevím kolik jich je popravdě, ale myslím si, že Lilith v hardcoreu jako moc lidí nezabilo. Potom tady máme Trade Consortium Strongbox, aby jsme sehnali všechny sošky Lilith ve světě, to se dá sehnat velice jednoduše. Nenašel jsem model tady k tomuhle tomu dalšímu vlastně modelu, ani jaký je tam název, ale za vylepšení léčivého lektoru na maximální úroveň byste měli dostat taky nějakou trofej, která vypadá velice podobně jako tenhle ten Trade Consortium. Potom tady máme Bleeding Caduceus, ani nevím, jak to čte. Tohle to je z obchodu za 10 amerických dolarů. The Blind Ensign, tady máte za 12 amerických dolarů, takovýhle nějaký štít zabalený v nějaký látce. Potom tady máte Dead Sea Vessel za 8 amerických dolarů, to je z tam toho balíčku s tím mořským koněm, který jsem vám nedoporučoval, takže tohle to nekupovat. Pokud samozřejmě nemáte Twitch Prime, v tom případě pokud se vám líbí, tak se ho kupte. Potom tady máte Eye of the Cube, to je za 10 amerických dolarů. Klad Ulnas Tithe za 16 amerických dolarů, taková lepka, nějaká zlatá, pozlacená. Kules Lantern za 10 amerických dolarů. Marinersville za 8 amerických dolarů, to je taky v tom peku s tím mořským koněm, takže taky nedoporučuju. Potom tady máte Message of the Triune za 15 amerických dolarů. Morgan's Cage za 8 amerických dolarů. Mort za 8 amerických dolarů. Pilgrimage Ends za 16. Relic of the Unforgiven za 16. Sanctus za 16, takový nějaký zvon. Potom tady máte Sanguine Reliquiary za 10. A potom jdeme ještě dál tady, máme jich tady spoustu. Vidíte, že těch jakoby na zakoupení je tady opravdu strašně moc. Blizzard se samozřejmě nenudil. Máme tady Unholy Grail za 15. Crest of Ratma, to nevíme, jak se sehnává zatím. Unseen Image za 12, takže pokud byste měli komplex toho, že nemůžete sehnat 100 kg v PvPčku nebo nemůžete zabít Lilith, tak si to můžete dokonce koupit, ten banner velice podobnej. Potom tady máme Dark Banner, který se dá sehnat z Helltideu, může vám padnout automaticky z nějaký bedny. Ashava's Bone Fragment, který padá z Ashavy. Elder Druid Totem, který padá z Tree of Whispers, když budete dokončovat. Assassin Satchel, který nevíme, kde se sehnává. Ale mám takový pocit, že myslím, že tohle ten Assassin Satchel se dá koupit za ty Red Dusty, jenom jsem to tady možná nedopsal správně. Potom tady jakoby v PvPčku za ty červený krystaly. Potom tady máme Fallen Family Trophy, to se dá sehnat z toho, že zabijíte démony Fallen, to jsou takový ti rohatci, takový ti červený z původních Diabel. Avarice's Gilded Horn, který padá z Avarice, z toho bose pozlacenýho, který má tu bednu a vychází z toho portálu. Shield of Mount Ariad, který padá z Treasure Goblinů. Bandit Family, které padá samozřejmě z banditů. A Signal Horn, který padá z jakýkoliv náhodných monster. Beast Skull, který padá z beastů, takže hlavně vlastně v oblasti z Kozglenu. Potom tady máme Steppe Fetish Mask, která padá z Helltide Dropů v oblasti vlastně Dry Steps. Potom tady máte Bloodlord Staff, kterou zatím nikdo jakoby nezjistil, kde se dá přímo sehnat, ale spekuluje se, že to je z takových těch velkých bossů, který jsou třeba v té pevnosti Kordragan, když to vlastně ještě nemáte vyčištěný a tak dále. Potom tady máte Witch Travels Totem, který taky nevíme, jak se dá sehnat. Bone Cage Heart, který se získává z toho bose, z takový té lepky, nebo lepky z toho kostlivce Wandering Dead, jak střílí ty lasery, tak z tohoto world bose se dá sehnat tohle. Myslím si, že to nevypadá moc dobře, viděl jsem to na nějakým koni a je to takový divný. Potom tady máme Bound Fate Steel, což se dá sehnat právě za, když jste si koupili nějaký
periférie ze SteelSeries, pokud jste měli takový myš nebo nějakou podložku na myš a tak dále, tak jste dostali tohleto. Butcher's Trophy Cleaver, který padá z Butchera. Osobně bych řekl, že tohleto se jako hodně přeceňuje. Ten Butcher Cleaver je strašně malinký, vypadá to strašně blbě na tom mountovi, ani to na něm není vidět. Osobně bych to mnohem zvětšil, nevím proč z Butchera, který je obrovský, je v té hře vypadá dvakrát větší než vaše postava, padá vlastně takhle malinký sekáček, který na tom koni je pověšený jak nějaký přívěsek, úplně jako fakt strašný. Potom tady máme Cry of Ashava, která byla za zabití Ashavy během bety, takže to už se nedá sehnat, takže to mají jenom ti hráči, co to dokázali. A potom tady máme Bloody Warlords Warning, který se dá sehnat za 75 červených dustů v PvPčku. A stejným způsobem Brutal Wizard Standard za 30 000 červených dustů, Cruel Assassin Saddleback za 30 000, Dark Knight Strongbox za 30 000 a Demonic Warlords a Windchimes, nevím jak se to čte, za 75 000. Tak jo, to bude pro dnešní videjko všechno. Bylo to určitě zdlouhavý a nudný, ale určitě bylo fajn si to ukázat pro ty lidi, kteří třeba neví, kde to mají hledat. Tak takhle máte všechno udělané na jednom místě. Budete to mít samozřejmě i v rámci toho předplatného na Discordu, takže pokud máte tady členství, tak si to můžete rovnou stáhnout, vytisknout, dát si to třeba na ledničku. Takže to je pro dnešní videjko všechno. Pokud se vám líbilo, tak rozhodně nehoďte odběr, lajkos a mějte se skvěle. Uvidíme se u dalšího videa. Čau.